to jedno z největších tajemství konce 20. století. Tajemství, které i po letech vyvolává legendy. Například o tom, že kdesi v základech Národního divadla by mělo být zabetonované tělo jakési zpěvačky. A nebo další tvrzení. Předlistopadoví bosové měli mít v podzemí Národního divadla Mejdan, při kterém zavraždili jakousi členku uměleckého souboru, kterou potom nechali zabetonovat. Tyto a další legendy vyvolává případ z roku 1974, kdy tu beze stopy zmizela členka zdejší operní scény. Operní představení vrcholí. Dalibor leží mrtvý a ženský sbor zpívá závěrečnou píseň o zvadlé růži. Zpívají také Věra Uriová a nikdo netuší, že je to její poslední vystoupení v životě. Opona padá. Je pátek 25. října 1974. Bylo krátce po půl jedenácté, když Věra Uriová nastoupila do tramvaje číslo 17 a putovala směrem na Braník. Spolu s ní cestovala její kolegyně Jana Kostelecká, která netušila, že svou kamarádku vidí naposledy. Tohle to je velice taková zajímavá pro nás, velice památeční, protože já jsem tam nejvyšší a Věra taky, a ještě tam jedna naše kamarádka. Je to z Čarostřelce, to je ze Smetanova divadla kdysi. Tohle je o moře pravděpodobně v Itálii, protože Itálie taky byla naše taková štace. Vy jste se teda museli znát dlouho, že jo, spolu? 20 let. No. 20 let a v podstatě, víte, bylo to přátelství takový, jaký bývá málo kdy v životě, proto taky, když člověk takovýhle přítele ztratí, tak už to nikdo nenahradí. Té páteční noci, když obě kamarádky cestovaly tramvají číslo 17, Věra se svěřila, že jí má na zastávce v Braníku čekat její druh. Muž, se kterým žila v nedávno postavené dvougenerační vile. Já jsem nastoupila o jednu stanici dřív s tím, že si zavoláme další den, protože ona měla odpolední představení další den a já ne. Na této zastávce Věra Uriová vystoupila. Nabízejí se nyní dvě možnosti. Buď to na ní opravdu čekal její druh s autem, anebo se vydala, jak byla zvyklá temnou nocí, takhle nahoru, směrem k Branickému pivovaru a potom do Hodkoviček, kde bydlela. Druhý den teda nějak kolem poledního mě volali z divadla, protože věděli všichni mý kolegové a kolegyně, že já to budu vědět, kde ta Věra je, tak řekli, že nepřišla. Jana Kostelecká zburcovala policii. Hned také mluvila s věřeným druhem Zdeníkem. Řekli, že Věra měla pozdě v noci telefon, údajně s nějakými Rakušany. Časně ráno prý vstala a odešla, údajně za těmi neznámými Rakušany. Jenomže tohle si Janě Kostelecké ani trochu nezdálo. Dobře si totiž pamatovala i na to, jak při poslední společné cestě tramvají ji Věra Uriová vyprávěla, co se chystá vařit. Ona říká, že bude dělat nějaký bramborový knedlíky a tak dále, proto já jsem potom tam druhý den, až jsem byla nahoře za tím Zdenkem, tak jsem tam našla hrnec uvařených brambor, čili bylo vidět, že Věra absolutně s ničím nepočítala, že by někam jela nebo něco takového. Že jo. Začalo policejní pátrání. Pátrání, které však už od prvních chvil mělo celou řadu nedostatků. Připomíná to ostatně i kniha Ztracené stopy autorů Miroslava Kučery a Jana Stacha. Došla toho kritického večera paní Uriová domů? Její druh tvrdí, že ano, rekapituluje policista. Právě tady vidím největší pochybení. Příliš pozdě byl vyslechnut řidič tramvaje, nepodařilo se ani určit všechny cestující, kteří s paní Uriovou vystupovali. A nejvíc mě štve, že se nepodařilo dát dohromady, alespoň z pohledu pátrání, co dělal ten její druh.
Byl nebo nebyl paní Věře naproti? A pokud ne, tak proč? Jeden z autorů této knihy, Miroslav Kučera, tehdy co by televizní hlasatel federální kriminální ústředny, vyhlašoval pátrání po pohřešované Věře Uriové. Na první dny vyšetřování před lety vzpomínal, když jsem s ním natáčel rozhlasový rozhovor, spíše kriticky. No, kolem tohletoho případu byl takovej humbuk. Po všech stránkách, jak od novinářů, tak teda od policajtů, tak prostě od známých Uriový a tak dále, že to spíš tomu vyšetřování teda uškodilo, než prospělo. Věře Uriové bylo v době jejího záhadného zmizení 49 let. Jak ale pamětníci potvrzují, vypadala přinejmenším na necelých 40 let. Byla to atraktivní, velmi vzdělaná žena, která perfektně mluvila několika světovými jazyky. O několik desítek let později, to když případ Věry Uriové upadne do zapomnění, vydávám se po stopách tajemného a dávného zmizení. Stopy po osudu nešťastné zpěvačky hledám, mimo jiné, také v archivu Národního divadla. Tak tohle vše, co zbylo tady po Věře Uriové, pár článků. Tady je osobní karta, její podpis, vyplněný dotazník a potom dokument z roku 1986, obvodní soud pro Prahu 4. Nezvěstná Věra Uriová, narozena 24.3.1925, členka operního sboru Národního divadla, se prohlašuje za mrtvou. V archivních spisech se setkávám rovněž i se jménem tehdejšího ředitele Národního divadla Přemysla Kočího. Ten hraje v případě zmizelé zpěvačky nezanedbatelnou roli. Dodnes kolují nejrůznější informace, spíše legendy o tom, že v sauně postavené v budově Národního divadla se měly čas od času odehrávat oslavy za účasti tehdejších stranických bosů, včetně právě Přemysla Kočího. Tam prý měl dojít i k násilné smrti nešťastné zpěvačky. Tam jsou takový pořád ty legendy, že snad, že byl nějaké mejdan v Národním divadle, že Přemysl Kočí v tom je, že je tam zazděná. Jak na tohle... Ale to už se potom potvrdilo, protože víte sám, že už se pátralo po té Věře do jisté míry, že jo, a s tím, s tou saunou a s tím, co se dělo tam v tom Národním divadle, to se taky přetřásalo. A já jsem si teďko prošla všechno tu korespondenci a tam je černý na bílým, že ne, že Věra prostě tam nebyla, že tam nic takového se nenašlo. Hledejme ale další stopy. Z osobního spisu Věry Uriové se dozvíme, že počátkem 70. let působila v Rakousku. Vzpomínáte, druh Věry Uriové přece tvrdil, že těsně před svým zmizením měla mít schůzku s nějakými Rakušany. Že by tu byla stopa? Jak se v zápětí dozvídám, Věra Uriová v Rakousku svého času opravdu pracovala. To, když se tam starala o těžce nemocného bratra Slávu, který tam žil od 48. roku. Dostala nějakou tu doložku a dostala se tam. No a teď vzala si sebou nějaký noty a prostě říkala, já si budu muset najít nějakou práci, abych jako vydělala nějaký peníze. A dověděla se, že v St. Peltnu je divadlo a že jako přijímají. No a oni ji vzali, takže dostala angažmá na rok jako. A když ten rok vypršel, tak Slava ještě žil, ale pořád bylo vidět, že je čím dál tím hůř s ním. Tak ta Věra se pokusila a ještě se dostala do Baden-Badenu. Ale mezi tím ten Slava umřel a to vím přesně z 24. května, to vím. Tak mě volala mě, že je Slava mrtev, ale že si musí tu smlouvu, kterou podepsala v tom Badenu, dosloužit. Tehdy si Věra Uriová zřídila tuzexové konto. V roce 1974 tu bude mít k dispozici více než 10 000 tehdejších tuzexových bonů, což byly peníze, za které se dalo pořídit slušné auto. Měla i nemalé dětictví po rodičích a hlavně po bratrovi. Leckdo by mohl říci, ideální partie pro manželství. Jenomže Věra, ač byla krásná a vzdělaná, měla zřejmě hlavně pro svou výrazně dobrosrdečnou povahu
u mužů spíše smůlu. Strašnou, strašnou. Všechny její problémy byly vždycky z toho, že ji někdo jako využil, že jo, hlavně. Pak se v jejím životě objevil další muž, profesí stavební technik, schopný a velmi společenský člověk, který dovedl známým zařídit třeba i výstavbu rodinného domku, chaty. Mezi svými klienty měl i několik tehdejších celebrit. Věra Uriová mu zařídila zaměstnání v Národním divadle, v oddělení investic. Bylo to v době, kdy probíhala rekonstrukce hlavní budovy Národního divadla i některých dalších objektů. Se svým druhem začala stavět rozlehlou dvougenerační vilu na Bráníku, konkrétně v Hodkovičkách. A když ji dostavili, Věra Uriová záhadně zmizela. Její druh, jak už bylo ostatně řečeno, neustále tvrdil, že určitě emigrovala. Věřila jste tomu, jako že... Ne. Ne, protože podívejte se, pane Motl, kolik je to let, to už je strašných let, nevěřím, že by ta Věra se neozvala. To je vyloučený. Nevím proč. Faktem je, že Věra Uriová jezdila co by operní pěvkyně takřka bez omezení po celé Evropě. Zpívala v La Scala a na dalších předních operních scénách. Proč by tedy emigrovala? Lidé, kteří tehdy zmizením Věry Uriové doslova žili, nemohou dodnes zapomenout na poněkud zvláštní chování člověka, který měl být teoreticky nejblíže, tedy jejího druha. Svého času mi to vyprávěla i sestřenice Věry Uriové, Věra Pospíšilová. To jsme se dozvěděli od její kolegyně z Národního divadla, která jako toto nemohla přenést, protože říkala, víš, on prodal klavír. Její no, piano, no, černý piano tam stával vždycky uzdě opřený s tom starým bytě, co si pamatuju. A to jako ta Jana nemohla, říká, jak je možný, že on prodal piano, když tvrdí, že neví, jestli se vrátí nebo nevrátí. To přeci byl základní její prostředek, který ona potřebovala ke své profesi. Jediné tedy, co paní Pospíšilové po její příbuzné zbylo, je pouze několik málo fotografií. Postupně ale objevují tři tehdejší policisty, elitní kriminalisty. Na záznamové zařízení mluvit nechtěli, jsou už mimo policii. Všichni tři se ale shodují. Známe vraha. Je to muž, který tehdy žil v blízkosti Věry Uriové. Bohužel jsme mu tu vraždu nedokázali. A dále jsou 3 až 4 místa, kam mohlo mrtvé tělo ukryt. Na staveništích před betonáží. Ve hře bylo i konkrétní místo na rozestavené dálnici D1. Kriminalisté si tehdy vyžádali pomoc i tehdejšího podniku Geoindustria a s pátraním začali v bezprostřední blízkosti bydliště Věry Uriové. Této akce se tehdy pomocí aparatury SIR-7 zúčastnil také doktor přírodních věd Jaroslav Bárta. Já si vzpomínám, že jsme tam tehdy také konstatovali, že v podstatě ta aparatura, se kterou se tam měřilo, tak to, že byla aparatura analogová, u které teda hlavní problém je ten, že když si nastavíte nějaký systém měření, tak vám to dá určitý výsledek, který už v podstatě prakticky nemůžete potom nikterak nějak měnit, filtrovat, zesilovat. Je to prostě výsledek, jako když máte fotografii. Takže vlastně tehdy jste mohli i něco přehlídnout tím pádem. Bylo by možné něco přehlédnout, nebo já bych z pohledu geofyzika řekl, měli jsme nastavený určitý systém měření a nemůžete se vrátit tom procesu k tomu, abyste udělal nějaký data processing. Pak přišel podivný příkaz hora a další práce s radarem, třeba že pozemek byl prozkoumaný pouze tak z jedné poloviny, byly zastaveny. Někdo prostě měl zájem na tom, aby se už dále nepátralo. Ovšem tak jako tak v roce 1983 uvízl v policejní síti jistý muž. Podle jednoho z tehdejších vyšetřovatelů se mu tento muž dokonce přiznal k vraždě Věry Uriové. V zápětí ale
toto přiznání odvolal. Tam byl podezřelý jeden člověk v tom roce 1983, kdy mu bylo sděleno, mám také, že tenkrát se sdělovalo obvinění pro trestný čin ublížení na zdraví s následkem smrti, ale ta věc po sdělení obvinění byla zrušena, mám takový dojem, že to bylo s prokurátorem nebo soudcem z důvodu promlčení. Aha, dokonce tenkrát vyšetřovatel s tím měl nějaké problémy, že tam pochybil. Případ byl tedy odložen ad acta. To i přesto, že tu můžeme i po letech objevit stopy, které jsou přinejmenším zarážející. Potvrdil mi to i někdejší pracovník federální kriminální ústředny Miroslav Kučera. Je tam něco, co pořád vás tam zaráží třeba? Tam ano, ten klíč je naprosto jasný. Jak to bylo s tím klíčem vlastně? To byly speciální nějaký italský klíče z bytu, kde bydlela se svým druhem. Aha. A ten jeden klíč se najednou nebyl pochopitelně, protože by si ho paní Uriová odnesla někam, že jo, ať kamkoliv. Ale najednou se ten klíč objevil. Koupila si to v Itálii, když jsme byli v Neapoli, tak ona vždycky, když jsme byli venku, tak chtěla něco přivízt domů, jako do toho domu. Objevila nějaký krámek zastrčený, kde to nebylo tak drahý, tak a přinesla jako pyšně zámek s dvěma klíči. Krátce po zmizení Věry Uriové se totiž na jejího druha obrátila Věřina sestřenice Božena Rosenzweigová. Její dcera v Praze studovala a potřebovala někde bydlet. Souhlasil. A tak se studentka na krátkou dobu ubytovala ve vile. A on jí dal zmíněný klíč. Božena Rosenzweigová mi svého času pověděla. No, dcera ho dostala od něj, ano. No. Ona na tom nějak nepřemýšlela, že jako neměl existovat. Ten klíč vlastně je taková nevysvětlená záhada. A to nějak, ať vám to vysvětlí. Co mi tedy řekne muž, který mě zajímá ze všeho nejvíce? Co mi řekne někdejší druh Věry Uriové? Od prvního okamžiku byl vůči mě odmítavý. Vyhrožoval známostmi v justici a u policie. Na otázku, zda jeho družka byla prohlášena za mrtvou, doslova řekl, že neví. Jak ale v zápětí zjistím, nemluvil pravdu. Já jsem byla předvolena, to jsem byla na Karlově náměstí přímo, to bylo jako paní, nějaká právnička byla v taláru, že jo, a dali mě ten dotaz, jako ptali se mě, co ode mě chtějí, a chtěli, abych podepsal, že ji prohlašuju za mrtvou. Na dokumentu stálo, že veškeré dědictví po Věře Uriové, včetně Tuzexového konta, či nově postavené dvougenerační vily, rozlehlého pozemku a veškerého vybavení připadlo jejímu druhovi. Ostatně v té době už tak jako tak udržoval nový vztah. Mimochodem, s touto novou ženou svého srdce se stýkal již v době před zmizením Věry Uriové. Takže tady jsem jel domů ve 2 hodiny v noci. Tady bylo všude tma, prostě žádný světla nesvítily. Já jsem prostě chtěl k mojí mámě. A když jsem byl asi někde v těchto místech, tak najednou jsem uviděl jasné světlo auta, který prostě stálo proti mně. Bylo to nákladní auto a svítilo s tímhle směrem do toho rohu u toho plotu. A já jsem během těchto okamžiků viděl, že tam byl kdysi rododendron, který vykopali, visel tam ve vzduchu a v té jámě po tom rododendronu pracovali nebo byli nějaký dva muži. Tohle je inženýr Tomáš Sochor. Potkal jsem se s ním prvně před 6 lety. To, co mi pan inženýr pověděl, mě přinejmenším překvapilo. To, co tehdy v noci viděl, se totiž odehrávalo na pozemku hned vedle vily, kde Věra Uriová žila. Ta jáma musela mít v průměru takový 3 metry. A ten jeden z těch lidí, z těch chlapů, stál dole, byl tak asi do pasu, jako v zemi. Ten druhý stál s lopatou na té hromadě vyházený hlíny. A tím jakoby ten můj obraz, to si pamatuju, skončil.
já, protože to projedete během pár vteřin okolo toho. A já jsem si prostě říkal, pro boha, proč vykopali takovej nádherný rododendron. Co bylo překvapivé, za pár hodin hned ráno, když pan Sochor jel do práce, všiml si, že rododendron je opět na starém místě. Vůbec to nechápal. To ani sebebláznivější zahrádkář nevykope takový obrovský rododendron s tím balem té hlíny, to muselo mít přes 200 kilo. A prostě celou noc se tam s tím lopotí, aby tam ráno zase ten rododendron zasadil. Uplynula nějaká doba, já to už dneska neumím říct, jestli 14 dní nebo měsíc. A zase jsem jel tady tou ulicí a koukám, na zahradě u té vily chodí možná 10 nebo 15 policajtů a nějakých civilů a chodí tam s takovýma těma minohledačkama a něco tam hledají. A přišel jsem domů a říkám mámě, co jsem viděl jako za zvláštní scénu. A ona říká, jo, tam bydlela nějaká herečka z Národního divadla a ona se ztratila, oni ji hledají. Oni tam chodili po té zahradě, ale jako i blízko toho rododendronu, který tam pořád byl, ale samozřejmě pod ty větve nebo tak s tou minohledačkou nezasáhl. A v tom okamžiku jsme úplně oba strnuli, protože jsme si vzpomněli na tu scénu s tím rododendronem. A teď jsme přemýšleli, kdy se to stalo vlastně, to vykopání. A ono to bylo přesně tu noc, co ta paní se ztratila. A prostě jsme byli okamžitě oba přesvědčeni, že ta paní chudák, že je pod tím rododendronem. Vy jste se nějak pokusil to nahlásit třeba té policii? No, já se teda musím přiznat, že jsme o tom s mámou často mluvili, prostě nás to tížilo. Je fakt, že to bylo v době, kdy jako já jsem prostě policii považoval za represivní aparát komunistického režimu a nechtěl jsem s nima spolupracovat. Ale přece jenom to byla situace, kdy jsem si říkal, že asi bych to měl udělat. A tak jsem jednoho dne v poledne o přestávce vzal telefon a zavolal jsem na policii do Bráníka. A říkám, že bych chtěl mluvit s někým, že bych chtěl nahlásit nějaký případ. A oni mi řekli, teďko je čas oběda, zavolejte později. Tak jsem se už na to vykašlal. Tehdy po našem rozhovoru inženýr Tomáš Sochor na policii vypověděl vše, co tehdy dávno viděl. Jeho vzpomínky, ale i další nově zjištěné skutečnosti vedly k tomu, že případ Věry Uriové byl znovu otevřen. S jakým výsledkem? I na to jsem se zeptal vrchního komisaře oddělení vražd Policie České republiky Středočeského kraje Josefa Lotese. Když celá věc teda byla promlčená, tak vzhledem k tomu, o jaký se jednalo případ, tak jsme ve věci teda prováděli dost rozsáhlé šetření a vlastně se prověřovaly veškeré skutečnosti, které nám byly známy. Policisté probírali všechny možné stopy, včetně otázky vzpomínaných klíčů, které Věra Uriová přivezla z Itálie. Ovšem vše bez odpovídajícího výsledného efektu. Doba, která od zmizení Věry Uriové uplynula, je přece už jen hodně dlouhá. Jak třeba vyzněl ten svědek, ten pan Sochor, když jste prošetřovali to jeho nové svědectví? Tady to se prošetřovalo, víte, je to v období mnoha let zpátky, kdy se tady nemůže jednat pouze o jedno svědectví, ale jedná se o svědectví dalších osob, z nichž bohužel někteří teda už zemřeli, to znamená, že to svědectví nelze považovat za věrohodné. A navíc jsme tam i vyvrátili proti tomu, co on uváděl, tak po podrobném výslechu, který jsme s ním provedli, tak tam byly vlastně odstraněny některé rozpory, které byly časově trošku zmatené. Oni se mi ptali na takový detaily, který v podstatě jsem si neuměl vybavit. Oni se mi například ptali, jestli se v té vile svítilo. Ale já prostě, když jsem jel tím autem a viděl jsem tu situaci, tu scénu, to auto, jak svítí na tu díru po tom rododendronu a tak dále, tak jsem absolutně nevnímal to, jestli se v nějaký vile svítí nebo nesvítí.
A takovýhle prostě detaily jsem jim nebyl schopný prostě odpovědět. To byly skutečně detaily, který by si člověk možná pamatoval po 14 dnech, ale rozhodně ne po 40 letech. Myslíte, že vůbec třeba ještě nějaká šance po těch 40 letech třeba, dejme tomu, to tělo najít nebo zbytky toho těla? Víte, šance je vždycky, ale z trestně právního pohledu vlastně to už nemá smysl, protože věc je po 20 letech promlčená a tím pádem trestní odpovědnost jakékoliv konkrétní osoby nám zaniká. Jinými slovy, i kdyby se tedy ostatky Věry Uriové našly a i kdyby byl vrah usvědčený, už se mu z důvodu promlčení nemůže nic stát. Takže jistý vlivný a dnes hodně bohatý muž, který se už jednou ocitl v hledáčku kriminalistů jako podezřelý z vraždy Věry Uriové, může být v klidu. I když, kdo ví. Možná, že mu taky není hej, že jo? Že třeba to musí být příšerný život s tímhle pocitem. Já si to neumím představit. Přece jen ale člověka opět napadne. Existuje vůbec nějaká spravedlnost? Někdy jo, říká se o těch božích mlynech, ale fakt je, že pakliže melou, tak někdy strašně pomalu. No. Ono by se mohlo klidně stát, že se to ještě projeví, když už ani já tu nebudu a ani my tu třeba nebudeme, tak to vyleze ven, že to je možný. Ale to už mě nic neříká. Víte, prostě to, ta představa, že ta holka někde je zahravaná, je příšerná. Můžu vám říct, že je to příšerný? Troufnu si říci, že ten, kdo zabil Věru Uriovou, chodí stále mezi námi. Proč to udělal a hlavně, jak se mu s tím, co udělal, vlastně žije? To jsou otázky, které si stále kladu a na které nenacházím odpověď. Ale stále si je budu klást, až do konce svého života.